Ahoj, já se u dalšího jazmenkaftu, ano, po takové době, další dí, on je to díl už. Když se vyřešíme, už je něco jiného, nic postaveného. Chtěl jsem vidět ten úvod tady. No, tady jste jako nic nezměnil a změnilo se hodně věcí. Jako třeba tady to. To už jsem sem dal, to je mod Macaus. Takže mám tady ty mory. Ještě tady. Se trampy. No. Tady to myslím, že se dělají. Asi, že? O. Takže mám takové. Tady by se mělo něco dát. Už to jako prázdnější. Už vidíte tu budovu, jo. Co je dvě nový budovy, takže jiné tady ta. To vypadá. Co je kdy samozřejmě. Který tam vůbec nic. Z toho jo, moderní, prostě moderná pice. Což je už druhá. No. A to se vyjde. Kouknu na Vyzkoušet si Fede Fazbear, je dvakrát, to bude mít. No a tady zase se klidy vidět. Tady je lampa. Ještě lampa, to už ustojí. Pak tady jsou ty papíry, jo, a pak tady jsou ty kresby, co byly v nejsledící. Tady jsou věci automaty. A fungi, samozřejmě, to je ten furt. Asi udělal jsem chybu, že jo? Klasika. To je fungi. To ukáže ví, ne? Ten telefon. Ten no. Tady jsou takový vytvořený. To už je třeche, že jo? Tady jsem si kouknul na první budovu. A výhled. Výhled je krásný. Akorát, že to je třeche je moc velká, na rozdíl tamhle. No. Něco je jako takhle. No, tak vidíš, že nejsou úplně až. Že by byla to. A tak to mám hodně, že tady vidíme tu pódium dáme, jo. Wow. To zavřem. No. Wow. Takže jo. Tady asi nic. Jsem u ta třechy, jo. Můžeš, tak já si říkám to cenku, že jo, uvnitř to je jakoby půda. Vypadá to má jenom hodně automatů. Jako, čím se divit, že jo. Ah, je to úplně vidět. Čím se to. Tak, to je nějaký růst. Jo, takže si říkám, že jsou jiný jízka. To si jen taky zůstane zmínit. Je toho hodně. Velký stůl, jo. To, co už znáte, že jo, z té stovky, že je tady, že jo, a to je. To se udělá na jich, protože já. To jsem ještě. Tohle se sem přidám, to je jasný, ty lety.
svítek tam rozstrhnu. A já to hajit a můžu až tam šedá, že? To by bylo ještě jak super. No jo. Šejdej. Ty budu dělat taky velký kohan, myslím, že. Tu už si je, tu party. Tu. Tak. Tak víte, používal jsem tohle. A o tady můžu používat dveře. Různý variant dveří. To. Šojí. Nebo jí. Studové, jo. To studové. Skvělé dveře. Moderní dveře, jo. To jsou, že moderní, když bys mohl použít moderní. No a zase ty klasické, asi právě, no, prážové dveře, papírové dveře, jo, no, pokud jsou ty dupe čtyřpanelové dveře, a pokud jsou i ty stěna topický dveře, jo, džungle topické dveře. Protože jsou i samozřejmě i kovové. To vy víte, a to není požitý, říká, že to je fond. Pak jsou ty zapálené dveře. Jo, dost to ty staré konické dveře. Jo, bambové standard. Pekelné. Dveře. No, protože jsou slump dveře. O, a bambum door. O, bambumový dveře. Protože jsou kovité skleněné dveře. Protože jsou garážové dveře. Jsou sliding glass door, store door. Jo. Černé garáže dveře. Šedé. A se to šedé a píle. Takže jo. Tak to víte. Už se to hodně změnilo. Jako tady tohleto město. Vypadalo, že asi budu hodně stavit. A bude to asi hodně velké město, protože ty je to bylo asi do této směru, než dopředu a dozadu. Protože to je hodně místa, že vzadu. Taky podívám, tak se něco tam, občas ty já, víš, že jo, ti jezika, takže je to bylo nebudu dělat a tohle, a to zase to nebude. Tak jo, doufám, že jste si užili ten linka, takže jo, uvidím se, že já zatím. Čus.